dráha je. Chtěl bych tě po ní na velkém voze vést. Malý medvěd by nás stál, drak by zmizel v temnotách. By milá má neměla žádný strach. Hermáni, tady si zakoupíte lístek, prohlídnete si vodu a koukněte, kolik máme. Máme 10-6, tak bychom tak ve 10-40 vycházeli dál. Abyste si to stačili prohlédnout a podívat se na video, které moc často není vidět. Tak prosím tam, takhle go. Já chtěl bych tebe vést, a kdo je tu tě pak uložit. A hvězdy nám radí zůstat pod oblohou, ti oči mé snad prosit pomohou. Zeptám se hvězd, jak modré z nebesné, ty hvězdy přece lhát nemohou. Thank you.
Představíme na Náchodsku jsou objekty nového typu. Já vám nejdřív řeknu, proč se vlastně říká, proč se tyto objekty takhle nazývají. Ve starší literatuře se tento objekt nazývá vzor 37. Což oni vymysleli, protože si to někdo přečetl v nějakých jakoby, prvních knížkách, když to začne používat. V současné době se spíš přikláníme, že se ty objekty nazývají nového typu. Takže v žádném archivním pramenu, který my máme zatím v ruce, před rokem 45 nenajdeme číslo u toho, že to není odzorovaný. A oni jak to prostě používají všude objekt nového typu, objekt starého typu. Proto používáme dneska při většině nových prací tento název. Je to vlastně úplně to stejný, se řekne za 37. A lidově se tomu říká řepí. U zborova směla děla, až se chvěla zem. Když tam naše vojska zběla s českým praporem. Před tatíčkem Masarykem jako lavina do boje šla pevným šikem česká družina. Do boje šla pevným šikem česká družina. Náš tatíčku Masaryku, na své děti spolehej. Do boje za republiku, kdy chceš si je zavolej. Jde prapor za praporem, všichni budou volat zborem. Náš tatíčku Masaryku, na své děti spolehej. Tak, teď si něco řekneme o překážkách, které spojovaly objekty těžkého opevnění. Dneska jsou ty překážky takový opomíjeným částí toho našeho opevnění, protože se jich zase tolik nezachovalo.
protože jak to bylo, železo taky demontovali jak naši, tak Němci odváželi, Němci je potom používali během druhé světové války. Určitě všichni znáte českýho Ježka, to je vlastně železný rozsocháč, který začali poprvé používat naše armáda. Sice máme nějaké fotky z Ruska, kde Rusové píší, že to je vynález sovětských inženýrů z roku 1941, ale u nás se začali používat nebo zkoušet už v roce 1935. Hlavním účelem překážky bylo zamezit rychlému přístupu nepřítele k objektům opevnění. Bylo to budované tak, že se rozdělili na těžké a lehké překážky. Těžké překážky měly zamezit přístupu tankům a obrněným vozidel, nebo tenkrát obrněné vozby nepřítele, a lehké měly zastavit hlavně postup pěchoty a po případě nějakých kolových vozidel. Tady je krásná ukázka způsobu betonování těch prahů. Vlastně mi to betonovali po vrstvách. No a tady už nestačili dobetonovat tu poslední vrstvu. Takže tady si můžete všimnout, kde je ten přelom. A tady je vidět vlastně armování toho betonového prahu. A dál se to vlastně ztrácí a dál už pokračuje jenom výkop. A někde do těchto míst budou dohotovené ty překážky. Je zde ještě za mobilizace rychle nandavali ty železné sloupy, dávali ty ješky, protože se báli, že by tudy mohl přijet tank. Protože ta komunikace, která tady dneska je, tak je plus minus stejně se kroutí, jak to tady byla v roce 1938. Ono vlastně, když jsme se nacházíme dneska v opevně, nebo bývalém opevněném pásmu, tak to nebylo jenom, že se tady budovalo opevně. Ten úsek, který byl, tak tam armáda měla větší pravomoci. Takže vy, když jste si chtěl postavit barák, tak jste to musel nechat svalit armádě, aby vám to povolal. Jestli ho nestavíte v místě, který se jim nelíbí, že to ničí výstřel, nebo že by to mohlo nějak jakoby nepříjemnit tu obranu tím našim jednotkám. Třeba jak jsme se nacházeli v Bělovci, tak tam je spousta stavek, které by v případě válečného konfliktu měly být i hned strženy a vyhozeny do vzduchu. Ale oni to nechtěli už za mobilizace hned na začátku to boura, protože se báli, že kdyby nic nebylo, takže by všechno museli tím majitelům finančně vynahradit. Takže my budeme pokračovat dál. Lázně, do kterého se za chvilku podíváme, jenom už jsem viděl kolegu, že běží s klíčema. Ale něco si k tomu objektu řekne. Objekt byl v roce 1930. Vybetonován do roku 1930 nebo do září 1938 byl prakticky kompletně vybaven. Zajímavostí je, že objekty na Náchodsku měly velice pestrou kamufláž. To potom uvidíme na objektu. Nahoře na S-82, kde je kamufláž obnovená, ale i na tomto objektu si můžeme vidět zbytky té kamufláže. Třeba tady, jak je ta pomocná stěna na obranu hlavních zbraní, tak si tam všimnete takových barevných fleků. Tam je vidět černá a je tam taková jako nažlutlá. To je vlastně původní maskování objektu, který se do dnešní dob zachoval. Stejně jako u toho vchodu, tady si také můžete všimnout to bytku kamufláže. Takže až se uvidíte objekt věž, který je relativně pestře barevný, tak je vidět, že jsme si tu barvu nevymysleli a že jsme se snažili jakoby to vzít z těch vzorů. Tento objekt má vlastně střílny hlavních zbraní jenom na jednu stranu. Nahoru měl pouze střílet zvon,
kulometem. Důvodem toho je, že jak jsme tady relativně v lomeném terénu, tak by zde nebylo možné instalovat zbraně pod betonem, tak vlastně jsme stříleli jenom dolů. Výzbroj dolů měla být protitankový kanon a dvojice těžkých kulometů, takže standardní výzbroj. Teď až budeme chodit dovnitř, tak budeme chodit po nějakých menších skupinkách, já bych myslel tak 7 lidí na jednu prohlídku, že se tam jakoby budeme střídat s ostatními kolegy. Takže myslím si, že prvních 7 dáme se může zařadit kolegovi, tak po 5 to dáme, tak prvních 5. Prostor, do kterého se objektu díváme, je pochopitelně původní střelecká místnost. Jak Ivan pravděpodobně při výkladu zmínil, já ho příliš neposlouchal, je to jednostranný objekt, čili zbraně působily jenom směrem dolů do údolí. Uspořádání je zcela typické, blížší střílna byla pro smíšené dvojče protitankový kanon s těžkým kulometem, tamhle potom bylo dvojče těžkých kulometů. Střílny tak jako u většiny těžkých objektů a prakticky u všech objektů, které na náchodsku byly vytrženy. To, co vidíte, je provizorní zaslepení střílem, protože za ten objekt odpovídáme, tak pochopitelně nechceme, aby se někdo vstupoval a eventuálně si tady ublížil nebo kořistil. Kovové obložení stěn a stropů, jeho účel je vám patrně známý, eventuálně se ještě opíšeme později v průběhu prohlídky řezinky, se tady dochovalo v celku nedotčené. Dobře patrné jsou i původní výdechy. Ventilačního systému. Tady se to dívá dál. Jako jednostranný měl objekt pochopitelně jenom jeden zvon, zvonová hrdka je tady přímo před námi. K ní přiléhalo ochranné křídlo se střídlou pro lehký kulomet, odborem pro periskop a granátový skluz. Tak jak to tady pro mě budete mát i z ní těžkých objektů. Tady ten otvor v rohu je výdech. Vařiče. Od vařiče, přesně tak. Na stěnách a stropě jsou ještě ochranné čistý původních Čech. V tomto prostoru poblíž střelecké místnosti byl sklad munice. Tam protitankový kanon. Můžeme se stoupit do spodního patra. Všimněte si vybrání ve stěnách, které byly zapřené ocelové traverzy, na kterých spočívaly vodní nádrže, zásobní nádrže vody nad schodištěm. Opatrně na schodiště, prosím, ať neublížíte. Přímo pod schodištěm máte možnost vidět studnu, které bylo osazené vodní čerpadlo. Hloubku nevíte? Tady na kopci? Obávám se, že hloubku vám přesně neřeknu, ale zkuste si to tady má na kopci. A jo, že jsou tím zajíčka, jak mají to má, je cyklodeta. Že bude hluboká? Tady ne, my jsme přece jenom pod kopcem. Tak tam vidím nějaký vrdla nebo vodu nebo co to je? Musíme se zeptat. Tohle byla vnitřní stka s prostorem pro zemní elegant, tady ještě původní duchy. Kabeláže pochopitelně nechyběly. Toalety. Krásná studie romsky, vyhnívané štínky. A odpad svedený od vodního žlavu. Za vámi jsou ve stěně konzole, na kterých byla umístěna spotřební nádrž vody pramicí žla tohoto prostoru. Prostor tady dole pod zvonem, ten se využíval z pravidla jako skladiště ručních granátů a osvětlovacích raket. Je to
docela podobné uspořádání jako na březince. Poezii prostoru dokreslují jako dobře krásné cementové krátky. Můžu se zeptat, tady hořelo, že odšluzený ten strop, nebo se mi to zdá? Objekt byl léta přístupný komukoliv, takže, jo, takže je možný. Tady někdo udělal táborák. Je to ano, je to patrné, že tady to zajímavé. Prosím, můžete si na pohledno. Tenhle objekt je údorysně maličko menší, tím patří k těm, kde agregátovna zrovna byly spojené do jedné místnosti. Vidíme tady konzoly, kterými přicházelo příchodní potrubí vzduchu, to vedlo sem do ventilátoru, filtry byly umístěné v tomto prostoru, tady potom byl agregát, zde na těchto betonových soklech výjimka s chladicí vodou, respektive masivní vodní chladič celé soustavy. Na těchto konzolách byl umístěný exhaustor, odsavač, který hnal zkažený vzduch ze strojovny výdechovými otvory do horního patra a ven z objektu vystupoval jedním z té čtveřice přídu, které tam koukali. Nebo jednou z té čtveřice přídu, které tam koukali ze stěny. Myslím, že v kontrastu se stavěm na to objektu, to mám asi o tom nic vynikne. Dva dřevěnky. Prostor pod vstupní chodníkou sloužil jako sklad paliva pro agregát. Tady to bylo poněkud nepraktické, protože nebyl přímo vedle potom byla ubikace pro mužstvo a pro důstojníky. Vidíte obě jednostranný, jednozmožný, stísněnější poměry, než jak je ta tady.
armády. Asi to bylo dřív, než se rozběhla stavba velkých objektů, dnešního pevní, že v první variantě bylo, že veškeré pevní Československa se bude stávat jenom z těžkého pevní. Protože to se bralo, že na něm se nepřítel zastaví a skončí, jakože dál nepostoupí. Lehké opevnění mělo pouze sloužit jako záchytné postavení pro polní armádu a zpomalit její ústup. Tak právě v roce 36 generál Vojcechovský zadal příkaz, aby se budovalo právě takovéto polní opevnění z Odolní, což byly ty objekty z roce 36. Ty jak byly pročleněny palbu, tak byly budovaný na místech, odkud je dobrý výhled. Což je tady krásně vidět, že vidíme do Německa, dneska je to vlastně Polsko, Kurovce, ty začtyřice. Vlastně ty kopce, které už jsou tamhle na protějším svahu, tak to už je Polsko. Už ty první. Co? Už ty první. Už ty první, ano. Jo. Ty vlastně hranice jako tady kousek, jsme jako nejsme daleko. A tu tě je krásně vidět, že tady ten objekt měl potom výhodu po zastřelátku stavby těžkého pevní. Když se odstnul vlastně v týlu. Překážky vedly mezi, tamhle máme 80, tady kde jsme před chvilkou byli, tamhle už vidět NS-82, se dneska říká Bezinka. Kde vidíte tamhle v lese dolů železné ještí, které ukazují improvizované překážky, které jsem dál. A ta překážka vedla tady pod té hraně obcházela objekt. Takže tady osádka byla relativně chráněná. Což byla vlastně i velká výhoda těch objektů, když se zakomponovali do této země. Oni chtěli do, jakoby směrek nevtíkali. Neděje, protože my jsme měli na boční palbu určitě nějakých pozdějších objektů. Takže oni mohli nepřítele napadat v okamžiku, když Česko zakročil státní hranice a postupoval směrem k nám. Tady je pás pro železné šroupy, které měly vlastně být klientová překážka. Tady je velký unikát, je to jeden ze tří zachovalých železných sloupů, které se do dnešních dob na opevnění dochovaly. Dva jsou na Králicku a jeden máme tady. Je vidět, že ještě ty překážky nebyly dohotoveny, protože ono nahoře, jak máme ten konec, tak to se zalývalo betonem. Aby nemohlo se stát, že by přiběhnul Němec, hodil by do toho výbušninu, vyhodil by do vzduchu ten sloup a mohl by jakoby dál projet nějaká ta nepřátelská technika. Tady vlastně jak jsou ty dva háky, tak za to se zapletával osnatý drát, který vyplňoval tyhle ty překážky, aby se nemohl dostat nepřítel. Vlastně někde v těch místech, jak vy stojíte, tak končily ty dodělané překážky, ty intervalové. Dále už bylo pouze udělané improvizace. My tady teď máme ukázku částečně obnovených improvizovaných překážek, až půjdeme nahoru a budeme punět k objektu, tak si může to všimnout. Jsou to vlastně věžky, které stály na místě, kde měly být vybudovány, tak oni už je tam jako improvizaci postavili a okolo to vypletli osnatým drátem, aby ta nepřátelská pěchota nemohla proběhnout. Sám já chodívám rád. Jen sám mám svou samotu rád, jsem sám.
se vždy usmívám, sám jen sobě zpívám, moje snění nic nezmění. Silnice, která stála nedaleko státní hranice. Protože když vidle vidíte řeku Metuji, o pár metrů nad Kostěrem, na sever, tak to je právě státní hranice a tamhle vykukuje barák s červenou střechou a má fasádu červeno-bílou. To je právě německá, nebo bývalá německá silnice, která stála naproti. Tady je ještě zajímavost, že tamhle je vidět další. Tady opět nějaký obchodák, kaufán a vzadu vidíte takový dlouhý barák černou střechu z několika komínek. Tak to je bývalá rakouská celnice, u kterého bylo vybudované zvláštní zařízení. To zvláštní zařízení bylo budované na hranicích a sloužilo k tomu, že kdyby nepřítel rychle překročil státní hranici, abych se přes toto zařízení musel dostat, anebo říkat, yes, sorry, já jsem zabloudil, musel jsem to tady obět a nějakým způsobem se k vám dostal. Místo, kde se plánovalo, že bude nějaká komunikace, kdy se bude velký provoz, se budovaly závory. My tady máme zachovalou jedinou na Náchodsku, na tomto místě nebyla je přenesená, která se dochovala, aby neskončila ve šrotu, tak jsme ji sem dali a tam bude přemístěna jiná, až uděláme zához objektu. Je to unikát, závory dochovaly víc, ale je to první verze závor, která se dělala, má vlastně kulatý plevno. V zkouškách se tvrdí, že dokázal odolat i nájezdu lehkého tanku v té době. Protože tenkrát, v tom roce 38, to nebyly žádný tygry, pantery, mausy a podobně jako velký tanky, které jezdily později během války. Ale byly to pancer jedničky, měly pár pancerště. Pancer jednička byla takový spíš cvičený tančík. Bylo to boční pancerování velmi slabé, které dokázalo teoreticky prostřet i naše průbojná munice do pušek a do těžkých kulometů. Takže to zase žádná výhra moc nebyla. Další věc, co tady je tady ten železobetonový ježek. To je vlastně první překážka, která se v rámci našeho pevní budovala. Budovala se vlastně v tom roce 36 okolo těch objektů starého typu, který jsme viděli. My jsme ji tady měli vybudovanou, tady v předpolí se táhne takový dlouhý pás betonových ježků, já vám pošlu fotku. Thank you.
Svou pouť objektem zahajujeme v místnosti, která tady sloužila jako ubytace mužstva. A jsem rád, že už tady vám můžu ukázat několik sice drobností, ale přesto příjemných novinek, které tady návštěvníci letošní sezóně vidí poprvé. Podíváte-li se pod nohy, uvidíte první z nich. Ti z vás, kdo už tady návštěvou byli, tak se možná pamatují, a v ostatní části objektu to uvidíte, že jsme tady objekty měli, promiňte, podlahy měly natřené hladkou, šedou, nátěrovou hmotou. To už jen bylo nepůvodní provedení. Kolega k tomu kdysi přičinil poznámku, že v 50. letech už by to tady na opevnění určitě měli. To je možné, nicméně bylo to původní provedení, původní byly holé betonové podlahy. Takže letos jsme se celou zimu bavili tím, že jsme otesávali ten nátěr z podlah a posléze je tady v místnosti mužstva překryli hladkým bezbarvým lakem pochozím, čili vidíte podlahu tak, jak měla skutečně původně vypadat. Podíváte-li se na kabeláž, tady ještě vidíte původní izolaci na této straně. Už je rekonstruovaná izolace, která se vizuálně přibližuje původnímu provedení. Tady v objektech totiž nebyly kabely izolované tou běžnou gumou, tak jak jsme zvyklí. Tady se ještě používala izolace textilní, impregnovaná. Čili takto vypadala původní kabeláž. Kolega, který kabeláž obnovuje, využívá k tomu k té renovaci obvazový materiál. Takže byste odkáli odpomítali, v téhle místnosti jistě bez obtíží identifikujete strojovnu. Tady měl každý samostatný objekt takovou malou vlastní elektrárnu sestávající z dieselova motoru pro pohon alternátoru na výrobu elektrické energie. Současná podoba strojovny je výsledkem několika fázové restaurace jejího vzhledu. Agregát, který je před vámi, to není originál, nicméně je to přímý konstrukční potomek původní aparatury, čili vzhledově se jí maximálně přibližuje. Původní agregáty, přestože jich bylo vyrobeno několik desítek, tak pokud je známo, se nedochovaly. Byly ještě někde v 60. letech k mání, ale bohužel to už je doba nám příliš vzdálená. I tady jsme pokročili s rekonstrukcí během letošní zimy, čili už je tady dotažené výfukové potrubí, krásný kompenzátor. Venku jste viděli zbytky původní chladicí nádrže, teď už je tady osazená. Nová, vyrobená podle původní kresové dokumentace, čili tady se pozvolna snažíme přibližovat k původnímu vzhledu. Všimněte si, rozvodná skříň je rovněž replikou původní provedení. Oproti panelu, který by tady byl v takovém objektu v dnešních dnech, je tohle velmi skromné. Výkon tohoto agregátu byl na výstupu 8 kW. Je vám asi zřejmé, že s takovýmhle množstvím energie toho mnoho nenaděláte. Navíc elektřina sloužila jako především jako pohonná síla pro strojní zařízení objektu, ještě je uvidíte. Na osvětlení můžeme v podstatě říct, že se využívalo to, co zbylo. Vy víte, že každý samostatný objekt disponoval vlastním zdrojem pitné vody v podobě studny. Tady na Březince je studna situovaná sem pod schodištěm, čili je to podobné jako na objektu Lásně. Na studně je ale osazené tohle původní čerpadlo. Není funkční, je to vlastně jen jeho fragment.
chybí tady ještě důležitá část, elektrický pohon. Čerpadlo bylo poháněné elektricky nebo v případě potřeby ručně plikou. Voda se od čerpadla plnící větví potrubí odváděla do zásobních nádrží v Horním patře, odkud potom samospádem putovala na místa spotřeby. Všimněte si prosím tady té spojky potrubí. Teď je to kus gumové hadice. V originálním provedení se jednalo o olověný díl potrubí. Tyhle plastické spojky chránily instalaci před poškozením v případě otřesů, ke kterým by docházelo během ostřelování objektu zvenčí. Vidíte, že té protiseismické ochraně se tady vůbec věnovala velká pozornost. Na další detaily tohoto typu ochrany vás ještě budu upozorňovat v průběhu prohlídky. Teď nevím, jestli jsem zmínil hloubku naší studny. Je to poměrně populární číslo. Tady na Březince máme studnu hlubokou 62, no skoro 63 metrů. Je to poměrně dost, ale nejedná se o žádný rekord. Nejhlubší studny na našem opevnění jsou až skoro 130-metrové shodou okolností, nepříliš daleko odsud, na opačné straně Náchodského údolí. Z té hloubky 62 metrů se voda dopravovala v případě elektrického pohonu výkonem 10 litrů za minutu, v případě pohonu ručního 6 litrů. Uvážíte-li, že tady byly nádrže na 6 kubíků vody, tak si dovedete představit, jak dlouho to plnili. Hlavně při tom ručním pohonu by to byla opravdu zábava. Prostor dole pod schodištěm se využíval pro uložení ženijního nářadí a technického vybavení objektu. Je to výmluvný důkaz skutečnosti, že ani centimetr místa se tady nenechával nevyužitý. Smím-li tak jenom malou perličku, já jsem tady byl kdysi zaskočen jednou dámou, která se mě zeptala, co vlastně to slovo ženijní znamená. A já jsem si uvědomil, že tady víme všichni, co to je, ale pravý význam toho termínu neznáme. Já jsem tam tušil nějaký vliv francouzštiny podle toho tvaru, ale nevěděl jsem, tak jsem zapátral ve slovnících a zjistil jsem, že žený, ten pojem žený, tedy skutečně pochází z francouzštiny a hezká definice, označuje soubor aktivit, kterými můžete usnadnit činnost vlastních jednotek a naopak znemožnit činnost nepřítele tím, že změníte terén, po kterém se jednotky pohybují. Tak, to je malá jazyková perlička, pojďme dál. Pojďte dovnitř, pojďte, ještě půjďme za rohem. V této místnosti můžete obdivovat vzduchotechnickou aparaturu objektu. Je tady zrekonstruovaná podstavě, kompletně včetně některých unikátních kusů. Čerstvý vzduch, jak asi tušíte, se do objektu nasával ve vstupní chodbičce. Tam je ve stěně umístěn sací otvor. Odtud vedlo potrubí přes protiprachový filtr do ohřívače. Ohřívač byl propojený s agregátem ve strojovně, čili ohříváním nasávaného vzduchu bylo možné aspoň částečně temperovat interiéry objektu. K tomuto zařízení potom ještě drobná poznámka. Jádrem celé soustavy pak byl ventilátor, který výtlačnou větví potrubí hnal vzduch do všech místností objektu. Ventilace byla dimenzovaná tak, aby tady vytvářela mírný stálý přetlak. To mělo dvojí účel. Tím nejdůležitějším je fakt, že když umístíte do takovéhoto uzavřeného prostoru osádku a především zbraně, tak ty zbraně při palbě uvolňují poměrně velké množství dýmu ze spálené náplně střel a ten dým je jedovatý, čili elementárním problémem při výstavbě opevnění už někdy od dob barokních pevností bylo, jak odvětrávat dým ze střelného prachu. A právě ten přetlak, který se tady vytváří, vytlačuje tenhle ten jedovatý dým netěsnostmi a odvodí střílen ven z objektu, čili u zbraní se udržuje dýchatelné ovzduší pro jejich obsluhy.
No a pochopitelně, pokud může vzduch proudit pouze z objektu ven, nikoli dovnitř, tak sem také nemohly vnikat ani eventuální bojové látky. Kdyby došlo k nasazení chemických zbraní nebo třeba jenom k nějakým rozsáhlým požárům tady po okolí, tak bylo možné uzavřít přívod vzduchu do ohřívače a vtáhnout vzduch horní větví potrubí přes tuto sadu protidýmových a protiplynových filtrů. Tahle sada filtrů, to je unikátní kus v našich sbírkách, je to jediná dochovaná pevnostní filtrovna. Tady přes krbičku je taková malá místnostka, ve které se skrývá aparát, kterému se říkalo zemní telegraf. To je jeden ze dvou spojovacích systémů, opět asi vám to bude alespoň rámcově známo. Objekty byly mezi sebou propojené kabelovou telefonní sítí. To byla normální součást stavby, takže kabely byly umístěné hezky hluboko v zemi, ještě navíc speciálně chráněné, ale samozřejmě bylo nutné se pojistit pro případ, že dojde k přerušení kabeláče a spojení se odmlčí. V takovém případě vám pomůže jenom bezdrátový spojovací systém. No a zemní telegraf to je právě takový bezdrátový systém. Funguje na velmi jednoduchém principu, přímo v zemi, okolo objektu. Vytvoříte vysokonapěťové stejnosměrné elektromagnetické pole a to potom dráždíte telegrafním klíčem. Takže v rytmu Morzeovky jednak zahájili taneční produkci všichni krci tady po okolí a jednak jeden až dva objekty na každém křídle, asi tak do vzdálenosti 1 km, mohli na své vlastní stanici zemního telegrafu tenhle signál přijímat. Pokud někoho z vás překvapí, že tady neměli radiostanici, odpověď je velmi jednoduchá. Radiostanice ve srovnání se zemním telegrafem byl aparát koulostivý, který by tady velmi trpěl, nebylo možné ho zde vůbec opravovat. Anténa by musela být někde venku na objektu, u zemního telegrafu je hezky schovaná pod zemí. A co je nejkouzelnější, zatímco radioprovoz by nepřítel mohl poslouchávat nebo rušit, v případě spojení zemním telegrafem tohle bylo v podstatě nemožné. Takže můžeme říct si jednoduchá, dokonce primitivní aparatura, ale tady zcela funkční. Tady tedy místnostka pro operátora zemního telegrafu. Vedle ní najdete ubikaci pro poddůstojníky. Ty už měli toho pohodlí o něco málo víc, ale také tady bydleli ve čtyřech. To, co jste na snubu lázně viděli jenom v podobě zbytků, tady vidíte plné kráse, vybavení umývárny. Vzpomeňte si na žlábek, který odváděl odpadní vodu směrem do jímky, na konzoli, na kterých byla upevněna spotřební nádrž na vodu. Celek doplňuje mycí žlab, tady tedy byla umývárna. Původní šichtovo-toaletní mýdlo, se hadou na půdě babičky, jednou z našich členů se toho dochovala plná krabice, čili můžeme tady mít jako dekoraci. Vše je samozřejmě funkční. Za vámi jsou potom úvodní toalety. Všimněte si prosím dřevěné sedátko s krásnou kresbou materiálu. Dnes poměrně luxusní záležitost, tehdy běžný standard. Splachování je konstruované úplně geniálně. Má celé 4 pohyblivé součástky. Takže se vám to nemá co rozumět. Pod podlahou této místnosti je odpadová jímka, kterou jste viděli na srubu lázně odhalenou. Uvnitř je, teď máme vykopatenou vizu, uvnitř je prostor soustavou příček rozdělen do několika pracovních prostor, ve kterých se odpad biologickou cestou, tedy vyhníváním, redukuje na minerální částice, ty se hromadí zde. Metan odchází odvětrávacím potrubím z objektu a přečištěná voda pak odtéká přepadem ven před objekt do prostoru toho záhozu. Tam je zároveň vyspádovaná i stropnice objektu, čili tam stékala také nešťová voda a dál pokračuje trativod dopředu do záhozu.
Do místa, kde je vyústěna odpadní trubka ven před čelní stěnu, ústí skrz zához takzvaná revizní šachta. Vy můžete, možná jste zahlédli před objektem jako takový krátký betonový komín, který kouká před čelní stěnou objektu. Budete si ještě mít možnost prohlédnout. Tady ta malá místnůstka, ta sloužila jako sklad ruční granátu a osvětlovacích raket. To je choulostivější munice, čili ta byla uchovávána takto zvlášť. Je to vlastně nejbezpečnější místo v objektu. Jsme v podzemí, tady všude kolem má stěna maximální tloušťku. Hlavní sklad munice pro protitankový kanón byl opatro výš. Kulometná munice ložená v bednáku, to vyplňovala prostor na chodbičce objektu. Celkem tady měli nějakých 1800 nábojů pro kanón a asi 480 000 nábojů pro kulomety. Když k tomuhle množství zásob připočtete těch 32 mužů kompletní bojové osádky, tak zjistíte, že s prostorem to tady není nic moc, no a o životních podmínkách už jsem vlastně vyprávěl. Tma, do které vám žourají ty slabouké žárovky, trvalý hluk od běžících zařízení a hlavně ta krásná vlhkost. Taková lepší ponorka. Tak, tolik zde, budeme se podívat do horního patra. Až si doprohlédnete a nachutíte. Navíc jste dámsky, si pochopím. Tak, dobrý. Pánové, následujte mě do horního patra. Ta střílna, kterou vidíte naproti schodu, to je takové poslední překvapení pro útočníka, který by dokázal proniknout až ke vstupu do objektu. Střílna nemá speciální uchyt pro zbraň, takže z ní bylo možné použít prakticky cokoliv, co bylo zrovna po ruce. A já vás poprosím, pojďte. Aha, dobře, tak mluvíme, kolega, sáprve. Ta střílna nemá speciální uchyt pro zbraň, takže z ní bylo možné použít prakticky cokoliv, co bylo zrovna po ruce. U závěr lze zajistit v jakékoliv poloze, čili vám s ním zvenčí nikdo nemohl pohybovat. Vlastní vstup do objektu tvoří chodbička, která je dvakrát zalomená, čili znemožňovala účinnou palbu do interiéru i v případě zničení všech u závěr. U závěra je tady trojí. Nejprve vchodová výš, teprve za ohybem chodby, tedy mimo dosah přímé palby, jsou tlustostěné plynotěsné dveře a uvnitř jsou ještě jedny plynotěsné dveře. Mezi těmi dvěma uzávěrami tak vznikal přechodový prostor, který především bránil tomu, aby při otevření dveří zbytečně klesal přetlak objektu a pochopitelně byl využitelný i v případě zamoření okolního terénu. O březince není známo mnoho konkrétních údajů z doby, kdy zde sloužila osádka, nicméně totožnost jejího velitele je pravděpodobně známa. Nejspíše to byl tento poručík pěchoty Jaroslav Pivonka. Máte zde proto možnost vidět jeho portrét a přečíst si něco málo z jeho životopisných dat. V místnosti z Pojaře vidíte další unikátní kousek v našich sbírkách. Je to ta telefonní ústředna, která je na stěně. Je to původní prototyp telefonní centrály, určené speciálně do opevnění. Jediný dochovaný kus byl zachráněn z depozitáře prototypů v Hloubětínské Tesle. Vidíte, že přístroj je umístěn ve schránce, kterou je možno vodotěsně uzavřít. Tu umožňovalo to šroubení horní části, to dotáhlo víko do těsnění a chránilo to aparát před vysokou vzdušnou vlhkostí. Když se podíváte do mezírky mezi ventilační trubku a cílovou příčku,
uvidíte další prvek protiseismické ochrany objektu. Cihlové příčky v horním patře nebyly taženy až k té betonové stropnici. Byla tam ponechaná malá mezera, která se vyplňovala korkovou drtí pojenou asfaltem. Tahle ta plastická hmota dokázala utlumit eventuální průhyb stropnice při zásahu, takže cihlové příčky nepraskaly. Pochopitelně ani jediná zeď tady není omítnutá, to je jenom potěr, takže nemělo co padat za klec. Teď si můžete opatrně nahlédnout tady do té kruhové šachty, prosím. A pak se vraťte zpátky ke mně. Ta kruhová šachta, jejíž interiér si právě prohlížíte, to je interiér jednoho ze dvou takzvaných zvonů. Vy jste už zvenčí zvony viděli, kolega už zmínil, že to byly oči objektu, tam měli z vás stanoviště pozorovatelé. Pozorovatel vyhlížel ven ze zvonu periskopem, který vysouval z vrtíku, sledoval soustředěnice cílů a sdělovacím systémem je předával střelcům zbraní. Pokud to bylo nezbytné, bylo možné z toho zvonu vést palbu vrchní kilometr do okolí. Prázdné nábojnice odpadávaly v takové situaci středovou trubkou do schránky na podlaze. A protože to je jediný odpad nábojnic, který je svedený dovnitř do objektu, byl tady ještě k dispozici takovýhle malý ruční ventilátor, který obsával spaliny střelby a hnal je ven z objektu potrubím. Proti nám je teď první vážně míněná střílna. Je to střílna pro lehký kulomet, je orientovaná směrem do týlu a kryje přístup k objektu zezadu. Teď je uzavřená průzorovou vložkou s 5 cm vrstvou netříštivého skla. Pokud to bylo zapotřebí, vložka se takhle pootočí, vyjme a do střílny je možné umístit lehký kulomet, který je tady včetně lafety a střílnové vložky zavěšen na stěně. Výměna je poměrně jednoduchá a rychlá, spojení asi tak na způsob hasičské hadice, ale díky tomu, že celá tahle sestava má skoro 18 kg, tak i fyzicky poměrně náročná. Pochopitelně, že palebný vějíř té zbraně je omezený rámem střílny. No a protože za roh se střílí poměrně těžko, tak teoreticky těsně u stěny pod střílnou se vám mohl krýt nějaký pošetilý útočník. Kdyby k tomu došlo, osádka mohla s pobaveným zájmem sledovat jeho činnost tímhle periskopem a ve vhodné chvíli mu umístit pod nohy 1-2 litinová vajíčka. Když se dým po explozi rozplynul, bylo možné periskop z otvoru vyjmout, otřít z předního sklíčka ty cákance a umístit ho zpět. V době, kdy periskop otvoru nebyl, uzavírala ho tahle toulová zátka. Tím důsledným uzavíráním všech otvorů se bránilo tomu, aby z objektu zbytečně unikal ten pracně pořízený přetlak. Prosím, můžete si prohlédnout. Když si periskop otočíte takhle, tak uvidíte až nahoru klesu. Tak, a kolega? Ne. Tak už se to točí komplet. No tak už tam neseřídíte. Ono to mělo plus minus 2 dioptrie, se dalo doladit na oko, ale... Zvon je maketa, ale vnitřní vybavení je původní. Tahle místnost to je pochopitelně jeden ze dvou nejdůležitějších prostorů, kvůli kterým se to opevnění stavilo. Odsud vedly palbu hlavní zbraně směrem do palebné přehrady orientované bočně směrem k sousednímu objektu. V téhle střelecké místnosti jsou lafetované pouze dva solotěžké kulomety, je to jedna z možných konfigurací výzbroje v místnosti a v objektu takovéhoto typu. Kulomety je na cíl možné zaměřovat v zásadě dvojím způsobem. Buď za pomoci optického zaměřovače, nebo je tady k dispozici tenhle palební náčrt. Tahle panoramatická mapka umožňovala jednak palbu v případě stížené viditelnosti, ale především palbu nepřímou řízenou pozorovatelem ze zvonu. Pokud střelec vedl palbu podle
ve spolupráci s pozorovatelem postupovalo se asi následujícím způsobem. Všimněte si, že do toho palebného náčrtu jsou zanesené očíslované body. Ke každému z nich měl v této tabulce střelec k dispozici jeho souřadnice a dopředu vypočtené prvky palby pro různé režimy střelby. Pozorovatel měl nahoře v tom zvonu k dispozici úplně stejnou mapku. Polohu cíle v ní stanovil tak, že ji vstáhl k některému z těch bodů, proto se jim říká body vztažné. Údaje sdělil střelci, ten jenom naslepo nastavil na stupnici příslušné hodnoty a mohl začít vyšívat, aniž musel ten cíl sám vůbec vidět. Pro spojení s pozorovatelem tady byl k dispozici jednak telefonní aparát, jednak takovýhle jednoduchý trubkový zvukovod, jako na lodi, a konečně světelné signalizační zařízení. Číslování vztažných bodů bylo voleno v číselné řadě, která odpovídala možným kombinacím číslic na světýlkách, takže touto cestou bylo možno předávat i informace o vztažných bodech. Konkrétní signální kodex se nedochoval, předpis pro tento účel pravděpodobně nebyl vypracován, čili asi se pracovalo tam, kde to zařízení bylo instalováno s jakousi místní improvizací. K výkonu kulometu jenom stručně, nebo k technickým datům, jako všechny ostatní pěchotní zbraně v naší armádě, jednotná munice Mauser 7.92, při dostřelu přes 2,5 km dokázaly tyto zbraně při pomalé kadenci vypálit 550 ran v minutě, při rychlé 750. To znamená, že obsah téhle schránky zmizel ve zbraní za 16,5 sekundy. Prázdné nábojnice vyletovaly ven z objektu potrubím do příkopu pod střílnami. V rohu místnosti vidím lehký kulomet, tušíte, že to už je pouze, že je to opět pouze obraná zbraň, zbraň pro vlastní obranu objektu. Tento lehký kulomet kryje palbou zprava vstup do objektu a postřeluje celou přilehlou část týlu. U té zbraně se nepředpokládá ani palba na velkou vzdálenost, ani nějaká souvislá střelba, proto tam není optický zaměřovač, ani odpad nábojnic vyvedený ven z objektu. Je tam jenom takový jednoduchý lapací sáček, který brání tomu, jak se tady ty hrozny utálely po podlaze. Slyším už kolegu, takže se posuneme dál. My jsme teď v levém křídle objektu. Stavební a půdorysné řešení téhle části je v podstatě zrcadlovým obrázkem protějšího křídla, čili i zde najdeme zvonovou šachtu, ochrannou střílnu, otvor pro periskop, granátový sklus. Periskop je tady ale vyjmutý ze stěny a zavěšený na háku. Dobře si všimněte, jak dlouhý je jeho tubus. Přesně tak je totiž tlustá stěna, kterou musí periskop procházet. Týlová stěna objektu v tomto místě má 1 metr tloušťky, čelní stěna je 2 čtvrt metru tlustá, nad námi jsou teď 2 metry železobetonu. Ty ocelové zvony měly tloušťku stěny 200 mm. Toto vše odpovídá definici odolnosti značené římskou dvojkou. Je to v podstatě nejčastější typ odolnosti využitý na těžké opevnění. Jednička ta se využívala tam, kde ten objekt byl mimořádně dobře chráněný, trojka spíše na exponovaných místech a čtyřka byla vyhrazená pro tvrzové objekty, u nás třeba nejblíž tady do Brašov. Všimli jste si, že ačkoliv jsme stále ve stejném podlaží, seběhli jsme se po několika schodech, je to důsledek prostého faktu, řezinka je ve svahu. To vám asi při cestě sem nahoru neuniklo. Ten objekt je na délku, nebo na šířku, tedy přesně řečeno poměrně velký, on má skoro 22 metrů. Kdyby byl vybudován v jedné rovině, tak pochopitelně na odvrácené straně by vysoko vystupoval ten svah a tvořil by velký cíl. Tomu se samozřejmě projektant snažil zabránit, no a tak udělal to nejjednodušší, co mohl. Objekt podle svislé roviny rozdělil do dvou částí, ty vůči sobě výškově přesadil a propojil schodištěm. Na našem opevnění, opět asi mnozí z vás vědí, velmi časté řešení, protože většina naší pevnostní linie probíhá členitým terénem pohraničních hor. Některé objekty jsou vstupněné dokonce na několikrát. Zvenčí jste viděli na objektu další součást snahy projektanta o splynutí objektu s terénem, totiž kamufláž. O kamufláži už částečně mluvil Ivan Fuchsa u objektu Lázně, viděli jste ji i na vodě.
Rekonstrukce kamufláží zde na našich objektech probíhala podle dochovaných zbytků kamuflážních skvrn, které tam jsou proto, že ta kamufláž vznikala technologií, která vás možná malinko překvapí. Oni už tenkrát v těch 30. letech přímo na objekt stříkali barevnou omítku. Čili v té probarvené omítce se ten pigment dochoval. Na místech, která nebyla vystavená přímému vlivu slunečních paprsků, je to dodnes jasně patrné i na povrchu. Toto a dobové fotografie nám umožnily potom obnovit původní vzhled březinky. Ta kamufláž je kuriózní, kromě technologie svého vzniku ještě tím, že zahrnuje hned tři odstíny barvy, kterou byste asi na vojenském objektu na první pohled nečekali. Je to růžová. Je to tady na horní straně levého křídla. A je to proto, že levým křídlem ten objekt přiléhal k zemědělsky obdělávaným plochám a k lomu. Tedy k místům, kde je odhalená zemina. A ta má tady na náchodsku takový charakteristický načervenaný odstín. Proto tedy ty tři odstíny růžové. Ta nejsvětlejší, ta by se krásně uplatnila v cukrárně. Má nádherně sladká růžovka. Můžete si potom nafotit zvenčí na objektu. Není mnoho vojenských objektů, ale kamuflovaných růžovou, ale březinka mezi ně patří. Opět, jestli můžu jenom malou vsuvku, spíše perličku. Asi nejkrásnější použití růžové barvy jako kamufláže jsem viděl na průzkumné verzi letounu Spitfire, které sloužily útvarům nasazovaných za svítání a za soumraku. Aby se ztrácely na té obloze, tak byly natřené ze spodu takovou krásnou šedou růžovou barvou. Ještě jedna malá kuriozita tady je k vidění, a sice vodní kuchyňka. Opět viděli jste výdechy od vařiče koukat ze zdi, tak tady vidíte i to původní zařízení k ním. Vařič je skutečně toho provedení, které bylo v pevnostech. Dokládají to kopie kvitancí vystavených při jeho odprodeji, při likvidaci opevnění a výprodeji vojenského materiálu. Prosím, můžete si prohlédnout a fotit a budeme se podívat dál. Na poslední zastávce prohlídky březinky máte možnost spočinout zrakem na exponátech nejzajímavějších. My jsme teď v levé střelecké místnosti objektu. Její střely byly orientované dolů do údolí, kdy procházel důležitý komunikační systém. Proto výzbroj, která je tady umístěná, je mohutnější než ta, která kryla palbou zalesněné pravé křídlo objektu. Jsou tady taky dva těžké kulomety, ale rovnou usazené na společné lafetě jako dvojčátko. No a především je tady tenhle protitankový kanón, spřežený ještě navíc s dalším těžkým kulometem. Osud této konkrétní zbraně už dnes patří asi k všeobecnému kulturnímu rozhledu, ale přeci jen alespoň telegraficky. Je to pochopitelně zbraně československé výroby a konstrukce. U nás v Československu bylo těch kanónů vyrobeno hodně přes 500 kusů, leč dnešních časů se jich tu u nás dožilo jen minimum, protože většinu Němci během druhé světové války odvezli z Československa. Kanón má pochopitelně poloautomatický závěr, to znamená zbraň popaluje sama plyn ve prázdné nábojnice. Jakmile obsluha dorazí do komory nový náboj, závěr se za ním automaticky zavře, natáhne spoušť, může následovat další výstřel. Spoušť má střelec tady zdvojenou, ruční, jednak pro kanon, jednak pro tenhle spřažený kulomet. Pokud měl obě ruce zaměstnané manipulací se zbraní, použil spoušť rožní. Díky tomuto uspořádání dosahovala zbraň velmi vysoké kadence, dokázala vypálit až 35x za minutu. Ke každé zbrani dodával výrobce sadu přípravků, nástrojů a náčiní k její údržbě. My tady máme vystavenou sadu pro kulomety, všimněte si, jak krásně to balili. Je tady včetně plničky nábojových pásů. Celá rozsáhlá sada příslušenství k kanonu, která je mimochodem dalším unikátním kouskem v našich sbírkách, je potom vystavená přes chodbičku v místnosti, která původně sloužila jako sklad munice pro tento kanon. Tam se budeme podívat teď a to je také to poslední, co vám tady uvnitř březinky ukážeme.
Dofuďte si. Dofuďte si, co potřebujete. Můžete se vyrazit podívat na příslušenství ke kanalu. Příslušenství je z větší části popsáno německy jako památka na službu zbraně v německých rukou. Můžu se dotat? Prosím. Tady ta palička. Ta se mává, ta se bije. Ne, je to jednoduché. Do klínového závěru poloautomatické dělostřelecké zbraně nestrkáme prsty. Závěr udělá cvak a jste prsty kratší. Takže, pokud náhodou zůstal náboj při nabíjení 10 cesty, takhle se dorazil, pokud náhodou při vyhazování nevyletěl ven, takhle se vybrákl. Pár svých částek a musíme to tady náležitě střežit. Dokončený, tady byly opět okolo celého objektu skoro tyhle ty překážky. Snažili se to udělat toho 38. Tady si můžete všimnout, že tady v objektu máme 50 metrů a tady vlastně by dokázal ten objekt se celý obstřelit na této vzdálenosti. Tak, a teď budeme opět stoupat do kopce objektu NS-81. Aby se dostali k zvonu, tak ty betonové kusy lítají až na takovou dálku. Tady za mnou tohle ten rigol, to je výkop pro ten betonový práh, co tady měl být vybudován. Tak si tady zatáhnu dál a tady zatáčel do, jakoby na obvodové překážky směrem k nepříteli. Tady vlastně vidíte, jak oni postupovali, jak jedna parta kopala díru a druhá hned za nima betonová, aby to bylo nejrychlejší. Opět na fotkách, které si potom nahoře uvidíte v expozici, tak oni se snažili jako postupovat budování těch překážek těsně zatím. Takže vlastně, když to dobetonovalo, když to dostalo, tak už se tam odpozovali překážky, aby to bylo co nejrychlejší jako funkční obraně. Když se nečekal, než to dostali se do funkce. Tak a teď budeme pokračovat k tomu momentu. Já vám popíšu jenom některé zajímavosti, které tady máme. Za prvý, ten terén, na který dneska jsme, není původní. Je to vlastně, ta úroveň toho terénu je z doby, kdy se vytrhávaly ty zvony, aby se odtud dali odvíc. Takže je to plošina. Ten terén byl víc jakoby svážitý a ta rovinka tu nebyla. I proto vlastně tady je toto zkosení toho příkopu. To je kvůli tomu, aby se dala vést jako palba z těch hlavních zbraní.
potom si můžete všimnout, že tamhle, jak je ta pomocná stěna, že vedle toho je zachovala zase kamufláž objektu. Že ten objekt byl kamuflován za pomocí stromů, že tam byly nakreslený. Takže když se na to pořádně podíváte, tak tam vidíte stromy i s větvema. Takže taková zajímavost, protože na řepkách se to používalo, ale na objekty těžké opevnění to je asi jediný případ. Potom další věc, co tady je to žlutý čísla, nebo ta 7A, je německé číslování z okupace, kdy oni chodili a číslovali každý objekt, který byl v rámci našeho opevnění postavený, a to potom, aby měli z toho evidenci. Vlastně tady v objektu je opět expozice, kde je prohlídka samostatná. Můžete si to prohlédnout, máme 14.14, tak si na to dáme nějakých 20-25 minut. Tak já vás poprosím, tak okolo 35 si dáme stras venku a budeme pokračovat dál. A k nebesům se zahleděl, kde jižní kříž se třpití a svítí mu kříž. Dospatřil modrá jezera i mocná horstva veškerá, ten musil tiskným hlasem být časem vyřít. Jediná mezi všemi má česká zemi, i chlapka i zima. Slote tvých pochvátných blaze jemný má česká zemi, i matka i zima. Na krásu tvou usměvavou schovanou srdci mám, v něm řadu let jak amulet ji ukrývám. Jediná mezi všemi má česká zemi i matka i zima. Thank you.
vrtul je výkop pro protinákový příkop. Vlastně ono tamhle v tom lese to není vidět, tu se nachází NS79 hrobka a tady se mějí táhnout překážky směrem komu. Když si všimnete, tak vrátím v tom rozvolněném terénu, tak tady je to takový srovnaný. Jestli to vidíte, směrem tamhle k tomu velkému jehličnanu. To je vlastně vyrovnání pro výstavbu těch překážek, která se tady rozbíhala. Měl si ten příkop měl pokračovat necelých 100 metrů tím směrem. A ten kopec, který tady za náma je, tak v 30. letech nebyl zalesněný. To je zalesnění, co tady máme, je pováleční. Co jsme se šli podívat kvůli tomu, že vlastně hrobka měla mít pozorovací zvon a tady vidíte důvod. Protože tam mám pozorovací zvon prostě pro navádění palbu tvrzového dělostředstva Dobrošova. Tamhle je vlastně vidět kudova zdroj, tedy ta byla bývala v Německu. A je tu vidět krásně broumovský výběžek. A vlastně tenhle tu taky nebyl, takže bylo moc jakoby vidět i směrem do Náchodského údolí, takže by se odtud krásně naváděla ta palba toho dělostřelectva. Opět my se nacházíme v části toho zapuštění pro překážky, protože tady nahoře byla kopule, která šla tímhle tím směrem. Tak vlastně opět, aby si neprostřílili ty překážky. Tamhle vlastně vidět ještě ta díra, to je výkop pro prach, ten betonový prach pro překážky. A vlastně tady, on ten objekt je docela daleko od nás, on je to skoro 50 metrů. A jak je to bylo v tom prostě svahu, tak vlastně tady začíná už záhod z toho objektu. Teď uvidíte, jak relativně dlouho půjdeme k samotnému bunkru a jaká to byla vlastně mohutná práce. A tohle všechno se navázalo pomocí koleček. Naštívíme, je to NS79 hrobka. Architektonicky je to asi nejzajímavější objekt na celém Náchodsku, protože vlastně uprostřed toho objektu měl být umístěn pozorovací zvon, který by právě naváděl tu palbu hlavních zbraní. A proto i ten objekt je tak destruovaný, protože když se ten zvon vytrhával, tak to přitom vzalo i velkou část toho objektu. Protože jsme ve svahu, tak se projektanti báli, že to předpolí nebude moc vykrýt všechny zbraně pod betonem. Proto pod betonem je pouze protitankový kanón a dvojče těžkých kulometů bylo umístěno v kopuli, která byla nahoře a byla trošku vykloněna směrem k nepříteli, aby pokrývala větší prostor. No a potom poslední pancéřový prvek, který zde byl zvon pro jaký kulomet, který měl být jako oči objektu a navádět palbu těch zbraní. Do tohoto objektu normálně není přístup. A do budoucna se má zachovat v takovém stavu, jako ho vidíme dneska, aby se vidělo, jak vlastně ty objekty vypadaly dřív, než se začala rekonstrukce. Protože dneska už máme, že se rekonstruují skoro každý ty objekty, tak aby jsme u některých viděli, vlastně, jak to probíhá a jak vlastně se zachovali po té válce. Takže opět vás poprosím po pěti, průvodce se vás odvedou do objektu. Tamhle prosím za kolegou. Ještě jeden se k němu vejít. Otevř na můj hlas, nastává už čas, sešli uprchnout se mnou. Chvíli, ještě malou chvíli, a bude den chvíli, bude konec dobrodružství. Na východě svítá, každý příští den bude jako sen, sešli uprchnout sem.
tam kolegové. Vyběhl ze spoda. Tak se odsuňte k němu na suť. Aby mohl vytvořit právě to jíbe. Takže budeš si prohledat naše druhé zajímavé objekty. Naš už kolega říkal, že jedná se o technický a konstrukčně velmi zajímavý objekt, protože zde prakticky neplatí, neplatí stavební standardy, ale to ta konstrukční a konstrukční část velmi zvláštní. Takže za prvé ve středu toho objektu, až bych chápal dál venku, je biologický pozorovací zvon. Navíc máme dvojče vhozené do kupule, kde je vysvětské blízkosti. Ta kupule, nebo vstup do kupule, tamhle za vámi, vlastně v záru. No. A já zde stojím vlastně v prostoru vlastně několika větších místůstek, kdy teda tahle ta menší, kde dva kláty pořilo telefonní středu, nebo telefonista. Tady mezi těma drátama byl teda místnost velitele, v tomhle prostoru byl sklad munice pro protitankový kanón a tam, kde je to dřevo, tak tam bude přidělení právě pro smunicí, pro to dvojčí těžký kulometů. Nutní komůrka pro střílu na okranu toho vstupu, to jste si jistě všimli. A co je velmi zajímavé na tomto objektu, že na mnoho objektů, když najdete, hrobka měla druhé pancéřové dveře, což je standard, ale i druhé pancéřové dveře měly záporu, což je vidět tamhle vlastně v tom výklenku. Takže což to je moc typické, když se uvidíte výklenek pro záporu pouze jednu, tady jsou dvě. My můžeme vstoupit do té části, která se na mnoho objektech nevyskytuje. To je pozor, je tady díla zvláhy prostředního patra. Takže nacházíme se v té části, která se týká právě toho dělostřeckého pozorování, protože zde ten prostor je vlastně vstup pod ten dělostřecký pasažový zvon, který tady byl umístěn. A zde tahle část použila teda pro čtyři dělostřecké pozorovatele, které měly být na tomto objektu umístěni. Na tomto objektu se plánovalo i s radiostanicí, k tomu měla sloužit tahle část a hlavně ta pro nás téměř neznámá trubka, která prochází skrz stěny až ven. Takže tato část se na mnoho objektech nevyskytuje. No a velmi zajímavé konstrukčně, co tady vyřešili, je minimalistické vyřešení to malé komůrky pro vojáka, který obsluhoval ochranu vchodu. Protože, jak vidíte, byl tady obecně s hranicičkou. Takže jsem tam cítil trošku tak nějak izoloval. Protože těm ostatním je to netypický, protože většina tam, kde byla větší prostor, se nechávalo volně, ale díky tomu, že to patřilo dělovským pozorovatelům, tak to asi nějakým způsobem odizolovat, aby tím nějak nepřicházel nebo nějakým způsobem. Sami vidíte, že objekt díky tomu vytrženému dělovskému zvonu, který je pro objektu způsobil, že máme vlastně mikrotrhlení kvůli za tý 10 let sem proudí vlhkost, protéká to, takže se dá říct, že máme krásnou krápníkovou výzdobu po celém objektu, což uvidíte hlavně při vstupu do střelecké místnosti. Máme několik malých krápníčků, asi 10 cm. Taky samozřejmě, že to má vliv na vlastně prohnívání železné armatury a prohnívání těch vlastně výstup, takže se dá říct, že se pár asi zpovedle to ještě vydrží, ale může stát pan beton, že třeba to povolit, ale to už to se určitě že. Tohle zrovna nevíte přesně, k čemu tady ta roura byla. No to bylo právě pro radiostanice. Radiostanice v té době potřebovaly mít antény a ta se u toho objektu měla to. A tohle ten nestandardní prvek na opevnění, že nikde takhle rovný kůžky skrz objekt nebylo, že to přičítáme, že se právě jednou o radiostanice. Pro radiostanice nějaký výběrný antén ven. Že radiostanice samozřejmě se na opevnění nikde dostali a byly to prvé vývoji, protože v té době neexistovaly velmi krátké vlny. Takže ty antény u sebe byly vyvedeny a měl s tím samozřejmě problém, že si dali snadno vlastně i ty antény ničí, takže sice tady měla být, ale zaboje to není měla moc efektivní zařízení. Takže ten, spíš ten telefonní kabely, případně ta mozovka ze zemního telegrafu. Takže pojďme dál.
jste poznali, že jsme teda ve sklepské místnosti, která je zajímavá tím, že zde je jaksi nejnáčená prvčankový kanon, což taky v mnoha objektech vidění není. Právě, jak jsem se tomu zmiňoval, zde teda využili toho, že se jim hodil jí přemístit to dvojče právě do té kopule, protože tím se vlastně ten, to dvojče dostalo o nějaký 3 metry vejš než ta střelecká místnost a tím samozřejmě měla krásný přehled dolů po tom svahu, kde tu razanci dvoutěž kilometrů mohla uplatnit. Samozřejmě, jak vidíte, i na, jak na lázních, tak Němci to vytvořili poměrně služně, že ten minic je tady krásně taky vidět obtisknutý v té stěně. Co je taky zajímavý, je teda stříle, která vlastně nemá za úkol chránit přístup do přístup ke vchodu, ale tímhle prostor, ale bohužel zmenšený vidět, že přes ní je tam právě ten zával po tom vytrženém zvonu bylo střelecky pozorovacím. Jinak odsaď krásně viděli právě do prostoru tvrze Dobrošov, protože by odsaď viděli čelní závod srubu Jeřáb a viděli vlastně levou část střelecký levou stěnu můstku. Objekt na rozdíl od Lázně a od Brzinky je vybudován ve třetí římské odolnosti. Za prvé kvůli tomu, že je soused a za druhý, že je teda člověcko pozorovatelné, je tady masivnější. Ten prostor tamhle za vámi je vlastně se už jedná o ochranné křídlo tohoto objektu. Slouží samozřejmě hlavně teda pro krytí přístupy ke hlavní střelecké místnosti, kde tady krycí střílna zase s diamantovým drátovým způsobem do diamantového příkopu a rovnou pro periskop. Je zde také přístup teda do zvonu, což je vidět ta zabetonová část. A ten prostor, ten volný, jak je dneska ten pekáč na bombování, sloužil jako skladiště munice pro lehké kulomety na tomto objektu. Grafity pocházejí z minimálně z 80. 90. let, to jsou původní posádky. Sociální část, kdy teda umyvadlo vlastně stálo tady, spotřební nádržka stála na těch dvou konzolích, zase vyrubaný v podlaze přístřed pro odvod z pašku z umyvadla, dodanoucí do Omsky a dva splachovací záchyny umístí nad Omskou. Standardní provedení jako na jiných objektech, akorát jinak třeba vyřešeno tvarově ta místnost sociální částí. Zde teda sklad granátů a světlic na tomto objektu. A samozřejmě smetečka pod levým pěchotním zvonem směřujícím zpátky po svahu dolů přes Nice. Samozřejmě jako na Březince nebo na jistý objekt sloužil patr jako dílové zabezpečení toho objektu. Díky tomu, že zde bylo 29 mužů posádky, tak většina tohoto spodního patra sloužila pro ubytování a do toho se kombinovaly i nějaké zařízení, které v tom objektu měly být doplňkové. V této místnosti byla, nevíme jestli ubikace můstva nebo podůstojníků, spíš se domnívali podůstojníků společně s místností zemní telegrafie. Jsou tady tak vidět ty dva vstupy do objektu,
Stejně jako nalází na se jeden pro přímou telefonní kabel, druhé pro vyvedení tří zemnících anten pro zemní telegrafii. Takže se domníváme, že tady bylo ubikace pod ústovníků a tam ty dvě místnosti jsou jako ubikace mužstva. Nás teďka čeká vlastně jedna z nejzajímavějších vlastně místností, která tady byla z hlediska konstrukčního, to je spojená filtroventilace a strouna, protože původně v projektu ze 37 roku ta strouna kontrolu měla být v jedné místnosti a těsně před výstavou se to změnilo, takže ji postavili ne do zrovna vhodné místnosti, kde vidíte, že kdyby tam byl ten dieselagregát a ta strouna s tou ventilací, že by to stalo opravdu za to, že ty rozvody musel být kouzelný, protože ta místnost je tvarově do LK, ještě tam je vstup pod zvon, různý týde, že tam to asi tvarově musel vypadat velmi pěkně i s rozvodama. To se můžeme na tom místnosti podívat. Zkoumali jsme, jak tady muselo být vedeno vzduchotechnika, protože zatím nemáme originální plány, tak od tohoto uspořádání máme pouze tisky 37, takže jsme říkali, že místama se tady museli vojáci ohýbat, protože aby jsme dostali rozvody v těch různých prostupech a takové, takže se občas tady asi museli bohnout, protože na kluku zrovna nebylo vhodný. Nevíme, co to k tomu vedlo, zatím k tomu řešení jsme nenašli žádné originální plány, takže dál pátráme v archivu a doufáme, že něco nalezneme, protože my jsme chtěli mít originální plány tohoto uspořádání, ne toho z Května, kdy ta strona s fotonou je v jiné místnosti. Teď se pojďme podívat tady do té poslední místnosti a hlavně pozor, přímo proti dveřím je studna, kde máme díra domů. Měla být ta strouna s filtrovnou. Později to teda změnili s tím, že teda ta ty mužstvo, nebo tady teda bylo mužstvo, měli tady přímo u sebe teda studnu, nebyl teda ta tarovánka, která zabezpečovala dodávání vody sem do objektu. Tato místnost tamhle je samozřejmě malé příruční skále, které tady měli, je to pod pokují. Ty květiny, které tam jsou tam z toho důvodu, že tady v 90. letech nebo začátku 90. let došel člověk, takže pozůstek těch jeho příbuzí, kterým jsem tím předpokládal. Za mnou teda ten rozdíl vstup, kde dostal soukromý prosad do vstupu. Studna tady je, ač je to neuvěřitelný, vždycky vysoce na kopci, má pouze 44 metrů, což když si vezmete březinka, která je o x metrů níže, než tady hrobka, tak má 62 metrů. Bohužel, jak sami vidíte, německá armáda nebo někdo z německých inženýrství tady zkoušel nějakou přestavbu, takže ten vrt té studny je silně ponížený, není vidět ani pašnice, že, která uzavírala právě ten krásnou tubu, který jste měli nalázní, takže tady bohužel, ale je tady voda. Sice nevíme, jestli
skondenzovaná za ty roky ze stěn a jenom uspána, že nemá kam utejkat, anebo že ten spodní, ta spodní voda dostáhne až do tyhle úrovně. Třeba na Lomu, tak tam máme, tam Němci zkoušeli přímo nálož ve studni, tam ji spustili asi do 5 metrů do týdne a pak ji odpálili. Takže tam máme pažnici, pak máme kráter a pak zase ta pažnice, a tam jsme nezvolili. A jsme si museli přivíst vodu odinut. Takže to je všechno, co vám můžu ukázat, nic vám to tady neukážu. Takže pomalinku budeme vlastně zpět na vodu. Tak tam se asi nepodíváme dovnitř. Já si myslím, že se tam podíváme. Co?
Takže se nacházíme na objektu Jeřáb. A tady můžete vidět, že jediný přístup dovnitř je těma dírama po těch střílnách, které byly vytrženy. Tady propadly strop. Kamarád už lezl za náma. Jak vidíte, tady ten strop, jak je prolomený. Ochu, vole, že tady je, nepropadli, tady je střílna pro kanón za 36. A tady měla být střílna na to dvojče těžkých kilometrů. Budeme se podívat dál. Moc bezpečný to tady asi není, ale doufám, že to je jen ta část, tady ta. Tady vidíte, jak to tady dopadlo. Tady měl být ten vchod. Tamhle. Vchod do objektu, tady je ta lomená chodbička. On to tady moc bezpečný není. No, tady je ten zavalený vchod. Tady je ten prostor pro tu závodu. A tady bude prostor na ochranu toho vchodu, který tady je zavalený. Tady je. Takže tady vidíte, tady měla být, to vypadá pravděpodobně jako filtrovna, protože tady je ten podstavec na ten filtr. Moc jsem se o tom objektu nezjišťoval, vlastně nic, nečekal jsem, že se tady zastavím, takže těch informací o tom moc nevím. Tady je, kde jsme byli. Dáme ten vchod do toho zvonu. Budeme se pojet narychlo dolů. Jsem zdravý, co mě tady, co nás tady čeká. To tady se má suť. Můžete vidět sami. Armatura všude. Už to vidím, tady se tady nacházet toalety, tady ta volen dneska. Tady je prostor pod zvonem. Tady je to uchycení na tu nádrž, na vodu. Tady měla být mývárna. Jsou schody. Tady ten strop, tam ani nepolezu, jenom takhle z kraje tady, ale tam ani nic nebude. Vidíte, to se může kdykoliv uvolnit. Ještě nakouknu sem. Když se to tamhle, tam právě, to by možná studna, ne? A tady máme studnu. Studna vrtaná, zatopená. Tamhle si je podstavec na tu nádrž na vodu, na chlazení toho diesel agregátu. Tady je prostor pod bývalým vchodem, takže tady se měla nacházet buď to sklad proviantů, anebo sklad pohonných hmot. Jak vidíte, tady je opravdu ohubu už. Kouknu ještě sem. No, tady je podstavec pro ten diesel agregát. Takže tady se nacházíme ve strojovně a ta filtrovna, ta byla teda nad náma. A vidíte ještě nějaký pozůstatek těch konzol.
ještě tady vidíte ty zbytky těch příček, které byly rozmetány následkem toho výbuchu, o kterém říkali členové KVH Náchod, že sami nevědí, proč ten objekt byl takhle vyhozen. Takhle zvláštně, takhle zvláštním způsobem. A tady ten prostor pod tím druhým zvonem. Takže já půjdu zase nahoru, tady toho jsme to tak nějak prošli, co se dalo, kam to šlo a kam jsme vlezli. Dáme se nahoru. A tady je ta střelecká místnost, kudy jsme se sem dostali. Takže tam tady zase půjdeme. Zpátky. Tady ještě můžete vidět to poničení, jak to tady je. Ten objekt toho zažil opravdu asi moc už. Tady ještě vidíte, tak měla být ta přepážka. Takže to měla být asi pravděpodobně nějaký sklad munice pro ten kanon, pro tu hlavní zbraň. Tamhle jsme už byli, takže ještě oplechování, nějaký pozůstatek. A tady je ten propadlej strop. Tady je ten vývod těch vystřelených nábojnic do diamantového příkopu pro ten kanón. A tady pro to dvojče těžkých kulometů. Takže to je asi takhle k tomu objektu, opravdu omlouvám se, ale víc informací jsem ani neměl čas, ani jsem nevěděl, že se tady stavím, takže mám k tomu. Ale určitě není problém si to někde zjistit. A já vylezu ven. Tady ještě jednou ta střelecká místnost, ty díry po těch střílnách a tady si můžete vidět, ten diamantový příkopek je hodně zkosený a to je díky tomu, aby mohl tady ten kulomet, který měl být tady v té střílně, aby ten lehký kulomet mohl postřelovat v údolí, aby dobře viděl, ty stromy tady dřív nebyly, kdyby ten diamantový příkop byl jako u jiných objektů, tak by ta střílna nemohla tak dobře postřelovat. Protože by ani neviděla. A tady to odstřelení toho objektu. Takže ten objekt toho opravdu hodně zažil, hodně má za sebou. Je to práce Němců. Nesplní, co bych si přál, řeknu si, to nevadí, počkám ještě klidně dál, několik přání já budu vždy mít, jen to hlavní netroufám si ještě chtít, novíčko jen nepatrné, chtěl bych ti říct, že mám tě rád a už nic víc. Thank you.
dívejte se na ně, musíte naříkat. Obr do pěti mužíka mydlí, domnívaje se, že vyhraje. Klidně seďme na židli, čtěme Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na žida přišla veliká bída, jak ti bídní filištíni válkovec nebyli líní, až potkali Davida. David šel do války, volky nevolky, z velké dálky nesl bratrům homolky. V pochodu se cvičil vodu, dal si pro strejčka příhodu, tři šutry do tobolky. Hej, hej, kam se volej, vždyť jsou volej. Takhle Goliáš ho provokuje, David slušně salutuje. Když mu ale obr plivnul do očí, David se otočí, prakem natočí. Když začínáš, no tak tu máš, byl si velký, já měl kuráž, a jakej byl Goliáš.